máte drzy, první čtyřka. První čtyřka. Jo. Hoši, vidíte, že to jde. Na góly nekoukejte, to není důležité. Všechno se to naučíte. Wow. Brankáři, doopravdy, nešíma. Simo. To nevadí. Ne, to byl svůj. Položíš balón, když chytíš balón ze hry. 2-13. A položíš ho na zem, necouvej moc dozadu, protože balón je ve hře, tam bylo oni se běhnou a můžou ti ho ukopnout. Nesmíš ho položit na zem, když ho položíš, hned rozehrát. Uděláš 2-3 kroky dozadu, oni můžou přiběhnout, to lidi ti dají gola, jo. Když to bude zabráno, tak do toho kopnout oni nesmí. Když to chytíš ve hře a položíš, tak tu chvíle balón ve hře, jo. Ty jo. Píská, dobře to píská. Na tohle si nestěžujte, jo, bo to je tam rozhodčí. Pískne, hraje se dál, jo. Vůbec na to nekoukejte. Vy koukejte pouze na to, jak hrajete. Rozhodčí udělá chybu, když nepískne, nedá se nic dělat. Protože soupeř bude hrát, vy se zastavíte a soupeř bude hrát. Hlavně musíte se vracet, to je nejdůležitější, jakmile oni kopou. Musíte se vrátit, nesmíte čekat, kdo co udělá, jo? Hele chlapi, jak jste teďka byli v rohu všichni, proč si jeden z vás třeba nenaběhne k brance, aby ty ostatní mohli tam přihrát? Když jste všichni v tom rohu, jak jste teďka ubili, tak kam budete před branku přihrávat? Jo, vždycky buďte někdo třeba u toho rohu, když tam je míč, a někdo běžte před branku, a si můžete dát góla taky. Já udělám. No to je dobře. A musíme dát další příště. Takže kluci, jo, poslouchejte zase, začneme ta první čtyřka, jak skončí ta čtyřka, může se jít oblíknout, protože už pak nebudete hrát, jo, jasný, maximálně tam vlastně zůstane jeden, protože ta poslední, tam odpad Petr, takže jeden tam ne, to už si hrál hodně, pak tam dám, a štěrka bude hrát o to, skončí a to, takže já pak řeknu, že nastoupí na kapu, tak rozhodnu. Takže ta první štěrka jde.